Krůžor dneska zápas, kdy to bohužel úplně nešlo, moc se nic nepovedlo, tak v čem dneska Karlovy Vary byly lepší, vyhráli 3-0. Tak já si myslím, že jsme hlavně špatně vstoupili do toho zápasu, hned jsme Vary pouštěli do šancí, si myslím, že takhle začít jsme rozhodně nechtěli, ale bylo štěstí, že z toho nedali hned z začátku opravu góla, pak nám tam ten gól spadnul bohužel. Snažili jsme se to ještě otočit, ale dneska nám to nepřálo v té koncovce, tak budeme se snažit do těch dalších zápasů dvou tu koncovku zlepšit a doufáme, že vyhrajeme za ty 3 body oba dva zápasy. Dá se to třeba nějak přisoudit tomu, že vlastně už ta baráž se blíží ke konci, nějaká nervozita nebo prostě nějaký to vědomí toho, že musíte vyhrát? Bylo to třeba dneska taky, hrálo to roli v tom, že jste prohráli? No, tak jako určitě to nějakou roli hraje, ale i trenéři nám furt říkají, ať prostě vůbec nepočítáme nějaký body, zápasy, kdo s kým hraje a tak, že máme se připravovat na ten další zápas, co nás čeká. Dneska asi jsme vstoupili do toho zápasu trošku ustrašeně, pak už se nám to nepodařilo probudit a bohužel nám tam dneska nepadalo. No. Ono je to furt ještě v našich rukou, vlastně když teď dvakrát vyhrajeme, tak extraliga je jako naše, ale přeci jenom nás čekají 2 těžký zápasy, co si vzít do těch 2 zápasů, s tím do toho jít teďko? Určitě teďko máme vlastně doma Jihlavu, jsme určitě rádi, že hrajeme doma, než kdyby jsme hráli v Jihlavě, přece jenom se nám bude hrát líp před domácím publikem, ale do těch zápasů hlavně musíme vstoupit oba dva, do obou dvou zápasů musíme vstoupit dobře, jít do brány, hlavně aby nám tam něco padalo, takže určitě i do koncovky, do zakončení, musíme se snažit to tam dotlačit. Přeci jenom vám to víc svědčí, to uší kluziště. Je to třeba výhoda pro vás teď do toho zápasu v pátek? Tak asi je to nějaká výhoda, protože vlastně jsme na to kluziště zvyklí, na to úzký doma a budeme se snažit hrát náš hokej, který jsme hráli celou sezónu, vlastně celý playoff, a to budeme se snažit přenést do toho zápasu dalšího. No a co by si zkázal fanouškům, dneska zase vás tady podpořili, určitě v pátek přijdou i v neděli v hojném počtu, tak nějaký poděkování? Rozhodně jako fanouškům patří velký poděkování za to, jak nás podporují, jak ve venkovních zápasech, tak hlavně i doma. Je to hrozně příjemný doma hrát před vyprodaným publikem a byli jsme rádi, aby nad náma ještě nelámali hůl a budeme se snažit oba dva zápasy vyhrát.